Hezký den. Jedna z otázek, které mi přišly poslední dobou, je od ženy, která prožívá něco, o čem si myslím, že svým způsobem zná mnoho dalších žen a párů. Píše mi, včera jsem sledovala vaše video Tři klíče pro získávání pozornosti muže. Viděla jsem zatím začátek a úplně vidím nás s partnerem. Zářila jsem, když jsme se seznámili. Postupně jsem zářit přestala. Nedostávala jsem pozornost, jakou jsem potřebovala. Samozřejmě jsem pozornost nedostávala od táty. Když mi bylo 5, přitáhl si domů cizí ženskou, bydleli jsme tam chvíli všichni. Pak jsme se s mamkou a sestrou přestěhovali k Ivanovi, byl zlý, sestru zbyl. Mamka se nás nezastala. No a pak ti moji partneři byli něco jako on. Zažila jsem domácí násilí, žárlivost jak z mé strany, tak partnerů, nevěry. Nynější partner je spíš hodný kluk, byl duchem často nepřítomný. Cítila jsem nejistotu, napětí, vše, co ve videu popisujete. Momentálně se snaží. Neměl vzor táty, který by svou ženu obdivoval. Vztah jejich rodičů nebyl a není nic moc. Od začátku našeho vztahu jsme s partnerem prošli změnami, ale sem tam cítím, že se nemůžu uvolnit. Hlavně při milování, neotevřu se. Spíš se stydím. Máme rok a půl chlapečka, takže i péče o něj je náročná. Chtěla bych se zeptat, jak se dá v této situaci s tím pracovat, aby ve vztahu zavládla důvěra, abych se dokázala otevřít. Mám v intimitě asi problém. A i s muži, stydím se před nimi a bojím se jich. Tak já moc děkuji za dotaz, protože je v něm hezky pojmenováno, co si myslím, že třeba v náznaku cítí mnoho dalších nebo cítilo někdy dřív ve svém životě. A co já bych chtěla říct, že je velmi přirozené, že do toho života a vztahu jdeme zkrátka nedokonalý. Jo? Každý z nás máme určité bolavé zážitky, určitá zranění i traumata. A to všechno nás nějakým způsobem ovlivňuje. Ovlivňuje to naše prožívání, jak se cítíme, s čím vstupujeme do vztahu, co od partnera očekáváme, jak se v tom vztahu chováme a podobně. A vlastně tohle zvědomování, to, jak je popsaná ta otázka, to je takový první krok. Aha, takže mně se třeba moc líbí, jak je napsáno, neotevřu se při milování, spíš se stydím. Tohle je nádherný krok ke změně, protože vím, že mnoho lidí v podstatě v podobné situaci, a nemusí to být jenom na začátku vztahu, ale i po 20 letech vztahu, ale v podstatě je tam takový určitý návyk se těm pocitům studu moc nevěnovat, nějak to přejít, a jedeme dál. Jo? Vzpomínám na jeden pár, který u nás byl na retreatu pro páry a oni říkali, no my jsme spolu 30 let a až poprvé tady na kurzu my jsme si začali povídat spolu o sexualitě. A věřím, že tak je to v určitém ohledu i u mnoha dalších, protože téma intimity je něco, o čem se v naší společnosti moc nemluví a nemluví o tom rodiče s dětmi. Když zavzpomínáme na sexuální výchovu ve škole, tak to je většinou taky katastrofa. A spíš je to opravdu něco, co je obalené takovým tím studem, nemluví se o tom a tak dále. Proč se navíc stydíme? Je to, že sexualita je spojená s intimitou. A intimita je spojená s křehkostí a zranitelností. A to, po čem velmi hluboce toužíme, je spojené právě s tou zranitelností naší. My většinou toužíme po hloubce lásky, intenzity, blízkosti a při milování chceme mít nádherné zážitky. A ty nádherné zážitky jsou ale spojené s tím, že teď budu mluvit o ženách, že se dokážeme otevřít do toho milování. A ta otevřenost je spojená s určitou vlastní křehkostí a zranitelností. Tím pádem se otevíráme muži, který je pro nás přítomný a my cítíme, že mu můžeme důvěřovat ideálně. Ale taky mnoho žen má zkušenost, že se otevřelo muži a pak vlastně byly nějakým způsobem zklamané a zraněné. A může to vytvořit takový ten cyklus toho, aha, takže já nemůžu důvěřovat, musím se uzavřít a už si nikoho nepustím k tělu. Což je taky bolavá zkušenost, protože my potřebujeme tu blízkost, tu výživu. Pro nás ženy je to hodně o tom, jak být v kontaktu se svými vlastními hlubokými emocemi a to, že si dovolíme takovou určitou křehkost a zranitelnost zažívat v první řadě sami v sobě, to uvědomění, aha, já se cítím nejistě, já se cítím nekomfortně, ale současně
se v tom neuzavíráme, ale dovolíme si to prožít. Dovolíme si ten prožitek určité nejistoty a jsme v kontaktu se sebou. Aniž bychom se třeba rozptylovali, že tak já honem se do něčeho najíst, nebo honem do něco dělat, honem zavolám kamarádce. A opravdu je velmi důležité, že se naučíme zacházet s těmi vlastními pocity diskomfortu a nevytěsňujeme je skrz aktivity, skrz práci, skrz jídlo, skrz dalších mnoho věcí, cigarety a tak dále. Sportování, jo? Někdy sport je samozřejmě super věc, ale někdy ten sport může být taky způsobem, jak vytěsnit ze života něco, co je nám nepříjemné. A nebo to jídlo, jo? Všechny možné formy závislosti na jídle, tím, že ho jím moc, nebo tím, že ho nejím vůbec, nebo tím, že mám velmi specifický jídelníček, takže je tam hodně omezení a podobně. To všechno bývá s takovou touhou spojené, s touhou mít kontrolu nad svým životem. A zatím zpravidla bývá křehkost, zranitelnost, pocit nejistoty. A pro nás je velmi důležité a osvobozující, abychom se nebáli se tady toho pocitu začít dotýkat. A ano, to právě může jít i skrz to, že nás to někdy vrací do zkušeností, které jsme v životě udělali dříve, během dětství, dospívání a podobně, kdy nás někdo zranil, kdy nás nějaká situace zraňovala, kdy nás něco bolelo. A většinou, když nás něco bolí, tak my máme tendenci se uzavřít a jakoby stvrdnout, skamenět. Je to určitá forma sebeobrany, ale není to tak výhodné, protože my tím přicházíme o jednak i blízkost někoho dalšího, protože když jsme zatvrdlí, tak nedokážeme vyloženě prožívat blízkost a lásku, po které tolik toužíme a mnoho dalších věcí. A současně nás to může uvádět i do takového vnitřního napětí neustálého, protože potřebujeme znovu a znovu nějakým způsobem vytěsnit ty pocity, které uvnitř jsou. A proto je důležité dříve nebo později si dát ten prostor a mít tu trpělivost se sebou, kdy si dovolíme jít právě i do těch pocitů určité vnitřní nejistoty a zranitelnosti a jak kdyby sami sobě být těmi nejlepšími průvodci či průvodkyněmi. Je to v podstatě, jako kdybyste měli takové malé dítě, které vidíte, že je bezradné, že se něčeho bojí, že se cítí nejistě, a většinou hned cítíte, co byste s takovým dítětem udělali. Jo? Třeba byste k němu právě šli, obejmuli byste ho, nějakým způsobem byste ho podpořili. A v podstatě toto potřebujete udělat i sami se sebou, i když už je vám třeba 40 nebo jakýkoliv další věk a máte za sebou toho hodně, tak je pro nás důležité, abychom našli právě takový vztah k sobě. To je vtipný, já jsem mluvila o dítěti a tady moje vlastní dítě se přišlo podívat. Moje vlastní dítě se přišlo za mnou podívat, tak to je Olík. Takže vy vlastně i to svoje dítě takhle nějak hezky obejmete a dopřejete mu tu podporu a lásku. A tenhle postoj my se k sobě potřebujeme naučit mít. A když dokážeme právě, jako děti jsme to třeba neuměli, ale když jsme dospělí, tak my můžeme současně být tím, kdo prožívá něco, co nás znejisťuje, z čeho jsme takový rozjitření, ale současně tam mít i tu určitou moudrost a vědomí toho, aha, já teďka prožívám něco, co mě rozechvívá, například nějaký druh nejistoty, ale ono se to váže spíš do mojí minulosti, kdy jsem prožívala něco diskomfortního a teďka už nejsem v tom nebezpečí, teďka už nejsem v tom ohrožení, jsem v bezpečí. Takže se tam spojuje ten zážitek toho, že aha, cítím se nejistě, cítím se třeba ohrožená, ale jsem teď v bezpečí. Ta zkušenost, ty emoce, které jdou ven, se nevztahují do té situace tady a teď. A nebo, i kdyby se to stalo, že jsme v nějaké situaci tady a teď, kdy se nám objeví určitá nejistota, zranitelnost a podobně, tak my jsme si tam současně sami sobě vlastní podporou. A já vždycky doporučuji nejprve se tenhle láskyplný přístup učit k sobě v těch každodenních situacích. Jo? Vždycky, když si třeba všimneme, že máme tendenci se rozptýlit, abychom utekli nějakému nepříjemnému pocitu, tak si dovolíme ten prostor, že si třeba sedneme a
vnímáme, aha, co se se mnou teď děje, co, a kde se to děje v mém těle, jaký je to pocit. A dopřejeme si nějakou formu podpory sobě. A později jdeme i s tou určitou třeba například nejistotou, pokud je to nejistota, tak jdeme do kontaktu i s tím druhým, například s partnerem, jo, a dovolíme si, aha, takže já jsem nejistá a s tím, jak jsem nejistá, tak jsem tady spolu s tebou. A tohle jsou velmi intenzivní, velmi krásné momenty ve vztazích, které mezi námi vytváří hluboké pouto, kdy my si dovolíme jít do takové živosti toho, co je třeba z našeho pohledu nedokonalé, a v té určité křehkosti té vlastní hloubky, když se setkáváme, no tak to je to, co v nás opravdu vytváří ten prožitek lásky a vzájemnosti a pospolitosti a přijetí. Jo, ta láska, ona nevzniká z toho, že jsme dva lidi, kteří mají perfektní fasádu a jsou perfektně v pohodě a mají všechno perfektně v malíku. A to vytváří vztahy, které jsou třeba funkční, ale mechanické a jak kdyby byly z plastu, jo? Nebo já nevím, jak to popsat. Ale to, co vytváří tu hloubku lásky, je právě i naše nejistota, naše nedokonalost. A my potřebujeme, aby naše vztahy byly živé a vyživující pro nás i pro toho druhého, tak potřebujeme právě i tuhle určitou nejistotu a nedokonalost pustit mezi sebe. A ten základ je, že si to napřed dovolím cítit v sobě a pak, že i dovolím druhému, aby tak jakoby nahlídnul pod pokličku toho, co se ve mně odehrává. No a potom já se tady dívám znovu zpátky do té otázky, jak ještě zacházet s těmi zraněními z dětství. Jo, takže k tomu taky ještě něco řeknu. Těch metod je víc. První, co mi chodí na mysl, je přepis limbického otisku, což je taková krásná vedená meditace. My to děláme s kolegou Richardem Vujíkem jako 5-hodinový mini workshop, při kterém takzvaně přepisujete různé zkušenosti ze svého dětství, i ty, které nebyly úplně dokonalé, což znamená, u nikoho z nás nebylo zrození dětství, dospívání úplně dokonalé. A vždycky tam byly nějaké záležitosti, které nás bolely. No a právě na základě toho prožitku, který není o analýze toho, co všechno se pokazilo v našem životě, ale spíš o takovém dosycování toho, co chybělo, tak my můžeme opravdu reálně ovlivňovat naše současné prožívání a tím pádem i naší budoucnost. A to je jedna z věcí, kterou bych doporučila, která je poměrně snadná absolvovat. Je to záležitost na jeden večer. To většinou vysíláme od 5 hodin odpoledne jako online workshop. A nejbližší další termín máme 1.5. No a potom taky velmi ráda doporučuji v kontextu s tím celostní smyslovou masáž Core Touch, kterou můžete absolvovat buď to v individuální podobě, v masážním prostoru. A u nás v Praze je to masážní prostor Arkája, který jsem zakládala, ale i jinde po republice a na Slovensku je už hodně profesionálů, kteří jsou vyškolení u nás v tomto výcviku Core Touch, Core Touch. A to je nádherný způsob, jak se dostat do kontaktu se svým tělem. A velmi intenzivní forma je dát si to jako i zážitek, jako ten 10denní výcvik Core Touch, který pořádáme zpravidla v létě a někdy i na podzim. A je to velmi hluboká cesta, jak se vrátit k sobě. Já, když bych měla sdílet něco ze svého životního příběhu, tak mě ke mně, k tomu, jak se vrátit k sobě, jak se navrátit k sobě, pomohla výrazným způsobem právě tahle práce s tělem a intimitou, kdy já jsem ve 20 letech začala jezdit na kurzy, kde se pracovalo s vědomou sexualitou, s masáží a bylo tam i hodně psychologie a terapie. No a právě skrz tu vědomou práci s tělem jsem se hodně dostávala k sobě. Takže pro mě to byla taky právě hodně ta práce s tělem a vidím to nejenom u sebe, ale i u mnoha dalších, protože to tělo v sobě má takovou moudrost, která a díky tomu se můžeme rozvíjet i rychle. Jo, že já mám ten ráda seberozvoj přes tělo, protože to tělo v sobě nese informace, emoce a my někdy, když se snažíme situaci pochopit, tak těma myšlenkama se můžeme točit v kruhu a různě analyzovat a tak dále. Ale když jdeme do té pravdy našeho těla, tak jsme většinou velmi rychle v jádru pudla a současně máme k dispozici i nástroj skrz tu práci s tělem, jak efektivně třeba uvolnit nějaká starší zranění a měnit naše prožívání, dostat se do svého středu a do své síly.
A to je potom i ta cesta, která může transformovat naší sexualitu.